Pane Frey, my se setkáváme na prvním ročníku českopolského turnaje v tenise. Prozraďte nám něco k organizaci turnaje a kdo celý turnaj financuje? Tak vlastně vznikla tady taková spolupráce mezi Mimoní a Polskou zlotorií, kam jsem byl pozván vlastně na víkend mezi tenisové přátelé. A takže v polské straně se podařilo získat nějaké prostředky z přeshraničního programu Cíl Dry. A ten vlastně je rozdělen do několika částí. Tenisový kempy jak na území České republiky, tak na území Polska. Další části jsou i turnaje, takže se nám podařilo udělat teďka jeden turnaj tady v Mimoni. Na konci tenisové sezony po dohodě vlastně s panem majitelem Pickem. Přestože se jedná o první ročník, účast je poměrně bohatá, a to z obou stran? Bohužel z polské strany není tak bohatá, jak byla slibovaná, a proto jsem se snažil zajistit vlastně, aby aspoň to neskončilo fiaskem, aby přijeli hodně lidí z Čech. Takže jsme naplnili všechny věkové kategorie. Máme tady kategorii do 7 let, do 11 let, do 16 let a potom dospělí singly a případně čtyři, kdy se budou hrát taky koedukovaný. Přestože tvrdíte, že z polské strany není ta účast až tak bohatá, kolik účastníků jsme tady z Polska přivítali? Bohužel pouhých 6. Nicméně jsou tam šikovní děti, takže pro nás je to výzva, že bychom měli zase jet my tam, předběžně o podzimních prázdninách, a tam vlastně zase bude hrazená hala, strava, trenéři a dopravu zajistí pan Picek. Jaké máte zajištěné zázemí pro sportovce? Tak v tuto chvíli můžou využít teda nově dobudované klubovny. Je tady vlastně zajištěno občerstvení a šatny, ale v tomhle počasí se dá být i venku, takže akorát, že bude brzo tma, no, tak aby jsme stihli co nejvíc zápasu dneska, aby hlavně děti dostali přednost, dospělí si musí počkat. No. Já musím také divákům prozradit, že za náma se také grillují 2 selátka. No, to bylo právě proto, že mělo přijet hodně Poláků, tak nechci říct, že jedno sele by bylo pro Čechy a druhý pro Poláky, ale takže radši 2, aby radši více než méně, no. Prozraďte nám ještě něco o systému celého turnaje. Jedná se o vyřazovací systém? Tak hlavně tohle se určuje vlastně podle počtu přihlášených. Mým cílem je, aby si každý zahrál na své výkonnosti. Takže některé děti hrajou i třeba 2 kategorie. Ty nejmenší hráli skupinu každý s každým, ostatní hrajou pavouky, buď play-off vyřazovací, anebo i opravný pavouk. Já se ještě pozdržím u té dětské kategorie. Jací jsou nejmladší účastníci? Tak jsou tady vlastně dva šestiletí děti. A to jsou děti ze sportovní tenisové školy? Jsou konkrétně z tenisové školy Mimoň, Míša Horáčková a Milan Brett, kteří vlastně hrajou rok tenis. Možná, že jednomu, nechci mystifikovat, možná, že jednomu z nich už je 7. Ten turnaj začal teprve před malou chvílí, takže zřejmě ještě předběžné teď hodnotit nějaké výsledky. Turnaj těch nejmenších dětí je už dohraný, takže dneska chceme už vyhlásit 2 turnaje, máme připravené ceny. A ty dospělácký turnaje, případně těch starších žáků, to bude dohráno až zítra. O co vlastně závodníci hrajou? Tak je to hlavně o to, aby si zkusili taky ty turnaje, tu hru na body, tu atmosféru, kterou třeba v tréninkách nelze jakoby vytvořit. Vlastně proto se ten tenis hraje a proto ty děti trénují. A myslím si, že hlavně pro radost. Je to takový spíš setkání tady. Kdo je pořadatelem celé akce? Tak vlastně pořadatelem jsme tak nějak napůl s panem Pickem, je občanské sdružení Tour de Ralsko, TK Mimoň. No. A co Tour de Ralsko chystá ještě do konce tohoto roku? Tak jsme teďka vytížený hodně se spinningem, takže zatím nic neplánujeme, ale zaměřujeme se na ten výlet do Polska.
Tak Míša, já jsem se dozvěděla, že jsi vyhrála na tomto českopolském turnaji 3. místo. Kolik je ti let? 7. A jsi odtud z Mimoně? Ano. Na jakou školu chodíš? Základní školu pod Ralskem. A mě by ještě zajímalo, jak dlouho tenis hraješ? 1,5 roku. 1,5 roku, to je poměrně krátká doba na to, že už máš takové krásné výsledky. A kdo tě k tomu tenisu přivedl? Táta. Tatínek taky hraje tenis? Ano. To znamená, když jsi takhle dobrá, že musíš chodit trénovat, jak často trénuješ? Tak 2x za týden. 2x týdně a trénuješ tady na tenisových kurtech? Ano. Takže Míšo, já ti teď popřeju hodně úspěchu, no a myslím si, že to 3. místo je opravdu skvělé. Měj se hezky a třeba se ještě někdy uvidíme. Ahoj. Naschledanou. Já mám u mikrofonu dalšího z účastníků. Dobrý den, odkud jste k nám přijel? Dobrý den, já jsem přijel z Mnichova Hradiště, to nedaleko odsud. Jak jste se o turnaji dozvěděl? Vlastně spolupracuju s Jardou Frém, jako tenisový trenér, a tak jsem byl pozvaný si zahrát a zúčastnit se tyhle akce. A už máte nějaký zápas odehraný? Ještě ne, čekám na vítěze utkání na kurtě číslo 1 a potom uvidím. A jak jste spokojen s organizací? Tak já jsem spokojený, no. Jeden z organizátorů jsem určitě spokojený. Dobrý den, odkud jste k nám přijel? Dobrý den, tak my jsme přijeli z Kněžmosta, to je taková krásná vesnička v Českém ráji. Takže jsme samozřejmě využili nabídku tady Jardy Freje, který nám umožnil teda se v podstatě sem podívat, a jsme tady nadšený, protože sluníčko svítí, perfektní organizace, prasátko už se točí, takže jen víc takových akcí. Tak a já mám u mikrofonu také polskou výpravu. Pánové, dobrý den. Dobrý den. Dzień dobry. Odkud jste k nám přijeli? Ze Złotoryi. Tak, no, jesteśmy razem ze Złotoryi, to jest klub tenisowy ZTT Złotoryja. Jak jste se o této akci dozvěděli? To w zeszłym roku była taka możliwość i dostaliśmy informację z naszego miasta, ze Złotoryi, o tym, że jest współpraca partnerska Złotoryi i Mimonia. No myśmy chcieli coś zrobić w ramach naszych zainteresowań, w ramach tenisa. No i napisaliśmy projekt, żeby właśnie współpracować razem tutaj z Mimoniem w sprawie właśnie tenisa. I część akcji się odbywa u nas, część tutaj, spotykamy się. Jeszcze mamy w planie 3 kolejne akcje. A jak se wam tu líbí, a jak se wam líbí organizace? Bardzo nam się podoba tutaj organizacja. Piękne stadiony, piękne obiekty, dzieci zadowolone z gry. Ja się cieszę, że tu można spotkać no właśnie takich ludzi jak pani Fujtowa, pan Jarek Frej czy pan Picek. Dobrze nam się układa współpraca i myślę, że zrobimy tutaj fajną akcję.